Michalko, lesní vílo z hor před 14 lety. Lololo, jak tady běžím kolem Alpského jezera pod tou nejvyšší horou Německa, což není daleko od toho místa, kde jsme běhali kolem toho jezera v Oberstdorfu, Freiberze. Volné horské jezero, nebo svobodné horské jezero, kde si ponořila, skočila tam jako lesní víla, jako rusalka. Potom viděl jsem ještě ten cop, jo, jak za tebou zahvíznul, ponořil se do té jezera, tak jsem si říkal, napadlo mě, protože sám taky někdy díky okolnostem málo trénuju, nebo málo jsem v těch lesích, jo, práce a tak dál, tak jsem si říkal, takže možná už si na to přišla, že tě ten osud tvrdě jako učí ty různý lekce, jak se kdysi dávno si četla ty různý tajemný knihy, jako tibetskou knihu mrtvých a tak dále, když jsem tě poznal a věděla si o tom všem a koukala si do karet a věděla vlastně zasvěcená svým způsobem, že podle sebe to bylo správný, no a tak přece ví, že ty různý cesty, že jo, podle ty tibetské knihy, já znamená, co 14 let vůbec nic neznamená, jo. To můžeš si tam zase z toho vzít nějakou lekci, čili podle mě je to tak, že jakmile si odjela z toho, z těch Alp, tam z Feisten, oh, jo, z budoucího Hongkong, tak prostě jako tě opustila taková ta aura toho lesa a těch hor a ty síly toho jara, jo, a ty kytky a tohleto. I když to prostě svým způsobem nemohla nějak hned spojit s tím svým životem doma, jo, v Česku, jo, tím dosavadním, tak byla to taková jako by změna paradigmatu, že změna životního stylu, která vždycky přijde na člověka, když dosáhne určitýho věku, když znamená konec s tím starým, začátek s tím novým. A to mám zase já teďkon, jo. Proto ti teda jako dávám zprávu tady. A běžím krásně kolem toho jezera, jak to vidíš na těch obrazech. No a ta zpráva teda bude asi taková, že já teda začínám novou epochu, jo, protože jsem těch 14 let zpracovával ty zážitky, které jsem měl s tebou, že jo. A takže jako se vrhnu do novýho. Ale říkám si, tak musím tě jako informovat, protože je možný, že tobě taky to došlo, že si prostě ztratila, ať už to bylo jaksi přehnaný, nebo rychlý, nebo doháněla si v tom svém životě se mnou něco. Cestování, rychlý, dobrodružství a všechno. Takže prostě jako teď si měla čas prostě žít svůj život. Jo. No a teďkon ti mohlo dojít, že prostě všechny ty pády takový, jo, ty ztráty, nemoci a ty zoufalství a ty hádky a ty soudy a taková ta změna osobnosti i těla, která tě postihla, je příčinou toho. Ztráty těch živelných sil, jo, který jsi v sobě měla v naprostým perfektním stavu, když jsem tě potkal, jo. To znamená, že já jsem je zničil, ne? Ty jsi z toho světa odešla sama, ale měla si předtím ten svůj indiánský, ten svůj skalnatý, ten svůj z českýho ráje a ty pramínky a ty a všechno tam, jo. Takže ty krásný a to všechno v tobě bylo, jo. A teďko najednou přišla změna, jo. Teďko se to muselo, na tom musím projít kolem.